Je kádoravsky, člověk dobývá Himalaj, část čtvrtá. Ještě obtížnější je vymítit jejich slepou víru vesny. Často zlý sen některého z nosičů zavinil, že se příštího dne skupina vůbec nehnula z místa. Této pověry se úplně nezbavil ani jinak tak vzdělaný sardár Tenzing Norkej. Dá se to zjistit na jednom místě jeho vzpomínek. Šerpové zvlášť vynikají smyslem pro humor. Schutí si dobírají jeden druhého, provádějí si taškařiny nevždycky příjemné a tváří se přitom, jako by se nechumelilo. Podstrčit úr úkratkem těžký kámen do nákladu některého kamaráda, který by se toho nejméně nadál, to je jeden z nejoblíbenějších žertíků šarpů. Jde o to, aby se na to přišlo až po namáhavém výstupu. Když se žertík opravdu povede, všichni i postižení se mu srdečně smějí. Se stejným smyslem pro humor dávají sobě i horlescům různé komické, i když výstížné přezdívky. Nemotorného, bradatého Tilmana přejmenovali na Bhálů, tedy medvěd rychlého dítera na kjišipkpa blecha. Jiného, který byl nevysoké postavy, nazývali půl třetí píďa. Vášními rádi mají hra, hry a sásky. Při výpravách, ale často již ve chvíli odchodu, uzavírají jako u totalizátora sásky, kdo z alpinistů vystoupí nejvýš. Po dostizích v Darjeelingu šerpové nechali často, často značnou část svých úspor přivezených z výprav. Velehorská kariéra šarpů Po prvních výpravách na Mount Everest usadila se většina šarpů, kteří si zvolili povolání velehorských nosičů v Darjeelingu. Nejnavštěvovanějším klimatickém letovisku pod Himalájem v Indii. Usadili se tam v hustě zalíděném předměstí Chudiny Tung Sung Bastý a oženili se, většinou s krajankami. Museli rovněž obětovat jak své copy, tak oděvy své vlasti a přijmout indické, ale nejčastěji vlastně dotrhávají horlezeckou výstroj která jim zbyla z výprav. Tehdy byla založena společnost Sherpa Association, která se od doby založení, to je od roku 1928, dostala pod odbornou péči Himalaján klubu. V roku 1934 byly členům spolku vystaveny i legitimace potvrzuje se v nich účast na výpravách a vpisují záznamy o zvláštních vlastnostech. Konečně na podnět H.V. Tylmena dotoval Himalájan klub Řád Tigra a vyznamenal jim sedmnáct nejlepších nosičů. Uvádíme jména prvních tigrů. Ayla Zemřelý Ang Tensing II. Ang Tarke Ang Tsering III. Zvaný Pensy Davatondub Dava Šarpa, ten zahynul nahoře. Genden Amdo, nazývaný Umdu, také nepřežil výpravu. Kusang Mamge, také zahynul. Lapka Tensing, leva zahynul. Lopsang Šarpa třetí, zahynul. Palden, pasang Davalama, pasang Kikuli, zahynul. Rinzing Butia, zahynul. Tencink Norke Beautya a Wangdy Norbu, nazývaný Ongdy, který rovněž zahynul. Devět z nich, jejich jména jsou označení křížkem, zemřelo. Musíme uvést, že v posledních letech z důvodu blíže neznámých nebyl již řád tygra udělován. Až v letech 1954 až 1956 byla řádem tigra, vyznamenána škupi, skupina šarpů, kteří se zasloužili o dobití i v ristu, kančenžangi, makalu a čooju. Vyznamenáni byli Danamgal, Angcering, Angtemba, Nvang Komptu, Pasangu Bultar, Ang Nima, Ang Nyamgal, Ajiba, Norbu, Tashi, Jelatencing, Purkien, Angbútar, Gundin, Kalcenorbu, Ankinima. Nicméně jméno Tiger označuje všechny vynikající šarpy, zejména ty, kdo překročili výšku 8000 metrů. V roku 1939 provedl Himalájan klub ústřední registraci belehorských nosičů, při níž každý dostal své stálé pořadové číslo. Tato registrace velmi pomáhá při identifikaci šarpů, kteří mají velmi často totožná jména. A rodová jména v jejich kmeni neexistují. Jen někdy dávají ke jménům přídomky nebo přezdívky. Jména šarpu pocházejí z tybečtiny a nejčastěji označují dny v týdnu, kdy přišli na svět, a nebo povahové vlastnosti či vlastnosti, jaké by si rodiče byli přáli pro své děti. Například dava, zkráceně da, znamená pondělí, mingma, úterý, hakpa středu, purbu čtvrtek, pasang pátek, pempa, sobota, nima neděle a dále leva hezký, tondub úspěšný, sonam šťastný, tensing, opora víry, sering dlouhověký, ang dítě, namgyal vítězný, dorže blesk, gyalcen, znamení vítězství, Pu, syn, a norbu klenot. Pro horolezce sáhyby v 19. století byl nosič tvor naprosto bezvýznamný, že se ani neobtěžovali, aby si zaznal, zapamatovali a zapisovali jejich jména. Později, když už se o šárpy začali zajímat, komolili jejich jména tak, že je dnes těžko rozluštíme. Příčinost toho Příčinou toho byla neznalost tibetštiny i její zvláštní fonetická osobitost pro Evropany těžko rozhodně postižitelná. A tak se ve starších zprávách cestovatelů v knihách o Himáláji hemží s komoleninami a najednou různými jmény pro jednoho a téhož nosice. Kdo by například vytušil, že Ander Kijov u Kelase je Ang Tarke a Cinobu. U Direnfurta je Cering Norbu. Dnes se otázkou jmen šarpů začaly zabídat tibetologové, kteří ustálili jejich znění, ale i způsob psaní. Každý rok přibývaly nové himalajské výpravy a s každým rokem rostl počet šarpů, kteří získávali zkušenosti v povolání velehorských nosičů. Stále také rostly potřeby a zvyšovaly se požadavky kladené na šarpy. Brzy též bylo zřejmé, že je horolesci musí zasvětit do tajů lezecké lístící techniky, zvláště pak na ledovcích. Úloha šarpy, spojeného jedním lanem s horolescem, se počala měnit. Zprvu byl pouze alpinistovým chráněncem. Později se pomalu emancipoval a stával se jeho druhem a kamarádem. Technika i horské zkušenosti předních šarpů dosáhly dnes vysoké úrovně. Ty tam jsou časy, kdy skupinu nosičů museli vždycky doprovázet horolezci a jen výjimečně jim bylo dovolno sestupovat ve dozoru prošlapanou cestou. O samostatnění šarpů, pokud jde o jejich vedoucí skupinu, bylo již provedeno úplně jejich technická dovednost při výstupech na ledovcích často vzbuzuje nadšení horolezců. Švýcaři uvádějí v líčení svých dvou výprav na Iverist v roce 1952 několikrát a důrazně o některých šarpech, že si počínají Common Swiss jako vynikající švýcarský vůdce. Každý, kdo má ponětí, jakou třídu reprezentují vynikající švýcarský vůdcové, ví, že je to ta nejvyšší možná chvála. Nejlepší z nich, píše Shipton, nikdo nepředčí, pokud jde o nezištnou věrnost a vytrvalost, pokud jde o jistotu přistoupání i psychickou rovnováhu, pokud jde o zásobu sil ze vš za všech možných podmínek, i pokud jde o potěšení, jaké působí styk s námi. Proto úkol přepravit náklad vykonávají nyní šarpové vlastně samostatně po vytýčených trasách. V době výpravy na Everest z jara roku 1952 prováděla po dobu několika týdnů skupina šesti šarpů zcela bez účastí horolesů transport přes 600 metrovou obtížnou a velmi nebezpečnou strž ledovce kumbu. Jaký div, že A. Roch píše. Nade všecko obdivuji způsob, jak šarpové přenášejí náklad ve Vysokých horách. Kdo to sám neprožíval, nevěřil by. Moji druhové i já stojíme přímo ohromeni před dílem, které jsme nevykonali my, nýbrž naši nosiči. S vývojem šarpů Začal se také současně měnit poměr evropského horolezce k nepálskému nosiči. Ty psáhyba, který neviděl a nepamatoval si své nosiče, musel zmizet. Málo co zbližuje tak, jako společně prožívaná dobrodružství a nebezpečí. Proto také Šarpa, který dříve nehrál téměř žádnou roli v zážitcích alpinistů ani v jejich horských úspěších, dobil si postupně uznání, úcty a přátelství. Nastala doba, kdy vrozené schopnosti, důvěrná znalost hor i získaná technika umožnily již některým nejlepším šarpům, aby drželi krok s čelní skupinou himálajských horolezců. Po posledních výpravách na Ivris se zrodil nápad, nápad založit školu, která by šarpům umožnila jednak rychleji, jednak zevrubněji poznat techniku vysokohorské alpinistiky neboť až dosud mohou šarpové dospět k plnému ovládnutí techniky pouze dlouhými lety praxe v roli nosičů. Škola jim umožní v krátké době postoupit na vůdce. Projekt školy vznikl na podnět Švýcarského fondu pro alpský výzkum, který v dohodě s vládními místy Indie vypracoval řád i program školení a pak zorganizoval v alpském Rosenlau speciální instruktorský kurz. absolvovali jej osm lidí. Major indické armády N.D. Jajal a sedm šarpů. Sardár, tedy předák, Tenzing Norkei, Sardár Ang Tarke, Sardár Galcen Mitkšen, Ang Temba, Daniamgal, Ngwang Topke a Ngwang Gombu. Prvních pět jsou mnohokrát proslavení himláští borci. Poslední dva pak jsou představitelé nejmladší generace, kteří se již vyznamenali ve vítězné výpravě na Ivrist. Všichni účastníci kurzu složili předpokládanou vůcovskou zkoušku a stali se členy instruktorského sboru nové školy. Byla založena v Darjeelingu, v sídle většiny šerpů, kteří se věnují povolání velehorského nosiče v místě, kde se koná nábor pro výpravy. Ochranu nad nimi a nad celou školou převzal ministerský předseda západního Bengálska a 4. listopadu 1954 ji osobně otevřel pándit Nehrů. Škola má název Himalayan Mount Engineering Institute. Himalajský velehorský ústav a řídí ji major Jajal a Tenzing jako šéf instruktorů. Cvičný teren školy tvoří krásná horská skupina, která se jmenuje Ratong Kabru, vzdálená ani ne pět dní cesty od Darjeelingu a vynikající velkou mnohotvárností hor od pěti do sedmi tisíc výšky. Byl tedy vytvořen základ pro vznik kádru himalajských vůdců. Odměna šarpů činila donedávna 100 až 120 rupií měsíčně. Ovšem, velká poptávka po nosičích způsobila, že v poslední době, tedy kolem roku 60, se zvýšila značně hranice těchto základních platů. Takže, ale ze začátku to bylo 100 až 120 rupií měsíčně pro obyčejného nosiče a 150 až 200 rupí měsíčně pro předáka neboli sardára. Nosiči samozřejmě mají po dobu výpravy k dispozici plnou velhorskou výstroj, ale vždy se obyčejí, že předměty, které tvoří osobní oděv, se jim ponechávají ve vlastnictví jako bakšiš. V obydlených oblastech mají si nosiči opatřovat živobytí na vlastní útraty a vlastními prostředky. Ve velahorských oblastech dostávají stejnou potravu jako horolezci. Zdá se, že uvedené výdělky jsou dostatečně velké, zvláště vezmeme-li v úvahu neobyčejně malé výdělečné možnosti šarpů a neobyčejně nízkou životní úroveň při nepatrných nákladech na výživu. Pro příklad uvádíme, že tříměsíční až čtyřměsíční výprava vynese šarpům částku, která stačí na celoroční živobytí. Když jak vezme v úvahu nebezpečí života, jemuž jsou při himalajských výpravách nosiči vystaveni, stává se hmotný zisk neuměrně nepatrným. A nebezpečí smrti je opravdu velmi značné. Důkazem proto nechtě seznam himalajských nosičů, sestavených Krnekem a Kurcem. Z 224 lidí se 34 stalo obětí katastrof v horách, což je 15%. Každý sedmý nosič, který přijde v Himálaji o život. se seznam kromě toho dokazuje, že se šarpové všeobecně dožívají nízkého věku. Z 64 zemřelých přirozenou smrtí pouze 4 překročili 50 a všichni ostatní se dožili na nejvýše 35 až 45 let. Z této skutečnosti je těžko vyvozovat dalekosáhlé důsledky, ale přesto v nás vyvolává podezření, zda-li krátká doba jejich života přece jen nesouvisí s jejich povoláním. Hunzové nemohou nahradit šarpy. Pozice šarpů v himalajském alpinismu je plně oprávněná. Všecky výpravy v posledních 30 letech brali sebou výhradně šarpy. Radikální obrat v této věci nastal teprve před nedávnem, pod tlakem politických poměrů a v souvislosti s novou situací v Indii a jejím rozdělením na dva samostatné státy. Pákistán, který se ujal vlády na západní části Himaláje a Karakorumu, nedává souhlas ke vstupu do této oblasti šarpům jakožto občanům Indie. Proto také výpravy, jako třeba rakousko-německá na Nangá Parbat v roce 1953, americká na Chogori, také v, v tomtéž roku, italská na tutéž horu v roce 1954, stejně jako všechny pozdější výpravy, se museli uchýlit, chtějí nechtějí, k náboru místních nosičů, pocházejících z kmene Hunza. Tento lid obývá hluboké kaniony Karakorumu v poříčí řeky Hunza, severního přítoku Indu, mezi horskými skupinami Batura, Hispar a Rakapoši. Původní název se vztahoval pouze na řeku, zatímco lid sám se nazýval Barušo. Později však jej začali jmenovat Hunza, zejména proto, že se tak nazývá i hlavní město této části země. Toto území, ležící v Kašmíru, je rozděleno mezi dva polonezávislé státečky. Hunza na východním břehu řeky a Nagar na západním. Nemají mnoho obyvatel. Hunzu je podle odhadu 10 až 25 tisíc. Vládnou jim starobylé dynastie, tzv. Mirů, Držící se u moci od středověku. Hunzové se nápadně liší od všech ostatních himalajských obyvatel. Jejich původ není znám, avšak lidové pověsti tvrdí, že jsou to potomci vojáků Alexandra Makeronského, kteří sem pronikli v době tažení tohoto dobyvatele do Indie. Fyzický typ hunzu je výrazně blízký typu indoevropskému. Jsou to lidé sední postavy, hezké stavby těla rysy jejich tváří připomínají alpské horaly. Cestovatelé píší, že by se ve vhodném oděvu ničím nelišili od Evropanů. Jazyk Hunzu je tak zvláštní, že v něm nelze najít žádnou podobnost ani s jazyky semickými, ani s mongolskými či indoevropskými. Vyznávají náboženství mohamedánské, což jistě souvisí se skutečností, že země byla v dávných dobách podrobena vládcům, kteří přišli z Perzie. Sídla Hunzu leží podstatně níže než sídla Šerpů. Jejich výška kolísá mezi 16 a 2,5 tisíci metry. Obyvatelstvo se živí hlavně zemědělstvím. Kraj má suché podnebí a tak hraje velkou roli umělé zavodňování půdy pomocí kanálu, vedených často mnoho kilometrů od horního toku Bystřin. Přes tisíciletou kulturní tradici je život Hunzu velice primitivní a ubohý. Nosí kalhoty a dlouhé kaváty z látek do matkaných bílé barvy a charakteristické bílé čepice. Chodí většinou bosy. Když byli bez příprav zařazeni do výprav a postaveni před těžký úkol, nemohli mu plně dostat ani se vyrovnat šarpům přes četná zklamání a těžkosti, přes nutnost zaměstnat při dopravě horolezce jako nosiče, dokázali někteří hunzové vystoupit do pátého tábora ve výšce 6950 metrů na Nangá Parbatu a do čtvrtého tábora, tedy 6550 metrů na K2. Výjimečný výkon se stal údělem jednoho z nich, Mahdýho. Který se spolu s Italy přiblížil k hranici 8000 metrů. Při této příležitosti připomeňme, že Sir Francis Young House Band, jeden z nejlepších znalců himalajských národů, byl nadšeným propagátorem kmene Hunza a už před mnoha lety upozorňoval na tento horský kmen. Tvrdil, že by z Hunzu bylo možno vychovat mnohem skvělý, mnoho skvělých horských vůdců. Zatím jsou ale šarpové bez konkurence, přestože i oni jsou jen lidé a nemohou být prostě různých lidských slabůstek. Nesmíme si tedy představovat, že při soužití s nimi nedochází ke třenicím. Avšak příčiny neschod tvým tkví mnohdy v nevhodném jednání horolesu samých a nebyly přitom nikdy natolik významné, aby mohli podrýt všeobecně rozšířené dobré mínění o šerpe. Nikdy se také nepřihodilo, aby šerpové porušili disciplínu a nedostáli své slibu. Jen v případech, kdy si horolezci chtěli počínat bláznivě, jako Earl Denman roku 1947 nebo K.B. Larsen roku 1951, kteří se pokoušeli zaútočit na Ivrist od severního sedla bez příslušné výstroje, tak šarpové plným právem odmítli poslušnost. Totež potkalo stejně šlenou eskapádu mladých Angličanů V. H. Grace a J. V. Tornliho na Rakyotském ledovcu v prosinci roku 1950, jež skončila tragicky. Borci a hrdinové. V čelní skupině Šarpu vyniká několik skvělých horolezců. První místo bez pochyby zaujímá Tenzing Norkey Butia. Eh, poznámka pod čarou. Tento způsob psaní, někdy s vynecháním jména Norkey, se užívá převážně u většiny autorů už řadu let. Nedávno byl zaveden způsob psaní Tenzing Norway a označení původu Butia bylo nahrazeno šerpa. Pro toto znění jména se vyslovil jeho nositel sám. Zdělujeme to, při přidržíme se však, abychom se vyhnuli z matku a nedorozumění rozšířenějšího staršího způsobu psaní. Takže Tenzing Norkej. V celém světě je proslulý jeden ze svou dobyvatelů Ivristu alpinista výjimečné třídy a fyzicky zdatno, fyzické zdatnosti. Narodil se roku 1914. Začal svou kariéru v průzkumné výpravě na Iverist roku 1935. Od té doby se účastnil 20 výprav, z toho sedmi na Iverist. Inteligentní, přestože negramotný a hovořící obstojně anglicky, stal se jedním z nejpopulárnějších sardárů. Všestranost svého talentu se z svého talentu se zaskvěl ve francouzsko-lionské výpravě Expedition Lyonnaise roku 1951. Tehdy vykonal společně s Louisem Dibostem druhý výstup na východní Nandá po cestě, kterou 12 let předtím šli Poláci po jižním řebení ve třech posledních výpravách na Ivrist v letech 52, 1953 hrál vedoucí roli. Poprvé v dějinách himalájismu byl zařazen nikoliv mezi nosiče, nýbrž do náporového družstva. A také stanul společně s Edmundem Hillerem na vrcholku nejvyšší hory světa. Tencing dovede pevně združstvo družstvo v obtížném ledovcovém terénu. Je vášnivým ctitelem alpinismu, přestože se od výstupu na Ivrist neúčastnil žádných výprav. Zahrnut ctí a obdivem, použív, požívá u šerpů obrovské vážnosti. Je prostě autoritou, od níž není odvolání. Dostal četné dary od indického lidu i vysoké autorské honoráře a postavil si v Darjeelingu domek. Jako předseda společnosti Šerpů a vedoucí instruktor v holodecké škole žije nyní Tenzing se svou ženou a dvěma dcerami v Blahobytu, jaký nikdy dřív nepoznal. Jeho paměti si získali velikou popularitu. Nejstarším z dosud činných Šerpů je Dava Tondub, kterému je dnes hodně přes 50 let. Od jara roku 1953, e eh, pardon, 1933 pěstuje horolezectví a účastnil se 24 výprav. Je to skvělý technik a znamenitý druh. Těší se velké popularitě u šerpů i přátelství mnoha horolezců. Dava Tondup přežil strašlivý návrat z Nanga a Parbatů z roku 1904 a za hrdiné chování dostal řád německého červeného kříže. Má za sebou dva skvělé úspěchy roku 1950 vystoupil na Abi Kamin 7355 metrů se švýcarskou výpravou a následující rok vedl na Trishul 7120 metrů první indickou výpravu. Ale korunou jeho kariéry bylo trojnásobné dosažení jižního sedla pod Everestem ve výšce 7880 metrů v letech 1952 a 1953, což pro člověka téměř 50 letého byl výkon zcela mimořádný. K elitě Šerpů patří Anktarke. Inteligentně zkušený, výborný organizátor je vedle Tenzinga považován za nejlepšího sardára. Narodil se v roce 1909, účastnil se asi 20 výprav již roku 1933 dospěl k šestému táboru ve výšce 8150 metrů na severních svazích Ivristu, což v oné době byl rekordní výkon šarpů. Roku 1945 podnikl společně s Wilfriedem Noisem druhý výstup na Pauhunry 7127 metrů. Na Anapůrně došel z Francouzi do posledního tábora Výšít nechtěl. nechtěl, předpovídaje, jak se ukázalo správně, nebezpečí těžkých omrzlin. Hrál význačnou roli při vyhledání cesty přes strž ledovce Kumbu v době Shiptonova průzkumu jižní cesty na Everest roku 1951. O dva roky později byl sardárem malé francouzské expedice na Nun 7135 metrů, při níž byl stržen lavinou a téměř zázrakem unikl smrti. Dnes, kdy absolvoval výcvik ve Švýcarsku, je instruktorem horolezectví ve Velehorské škole v Darjeelingu. Rovněž Anktarke vydal zajímavé paměti. V plné horské činnosti je slavný Pasang Davaláma, narozený roku 1911. Hned při své první výpravě stanul na vrcholu Čomohary 7314 metrů. Jako jeden z nejlepších horolezců mezi šarpy byl druhem France Wiesnera při slavném útoku na K2 a tím, že tehdy dosáhl výšky 8380 metrů. Bylo to 19.7.1939. Utvořil šarpský rekord, překonaný teprve Nortensingem. Své znamenité vlastnosti znásobil pasák na hoře Mukut Parbat 7242 metry. Útok Novozélandiů E.M. Kotara a E.H. Ridiforda vděčí za svůj úspěch pouze jemu, protože horlivými domluvami přiměl horlesce, deprimované nesnázemi a zimou k pokračování ve výstupu až do vítězného konce. Vrchol Pasangovy kariéry připadl na rok 1954. Na jaře dosáhl v mimořádně těžkém výstupu s argentinskou výpravou výšky 8000 metrů na hřebeni Dhaulagiri, která měří 8172 m, a na podzim společně s Rakušany dobyl vrcholu Cho Oyu, 8189 metrů. V posledních letech se dostává do čela šarpů Gyalzen Norbu, mladší než Pasang. Narodil se roku 1918. Účastnil se výprav od svého 20. roku, ale zpočátku nevynikal nad ostatní nosiče a sardárem se stal poměrně pozdě. Roku 1955 stanul s francouzi na vrcholu Makalu a v příštím roce společně s Japoncem Toshio Imanishi provedl prvovýstup na Manaslu. Je tedy v dnešní době jediný, kdo má na svém kontě ze šerpu dvě osmitisícovky. K těmto borcům můžeme důstojně přirazit, přiřadit Sardára Levu, který zemřel roku 1948 ve věku 42 let. Účastnil se dvou náporů na Kanchenjangu v roce 1929 a 30 a potom stanul na dvou nejvyšších himalářských velehorách slezených v té době. Byl druhém G.O. Dierenfurta z roku 1939 při druhém výstupu na Chong Sang Peak 7470 metrů a o rok později dosáhl vrcholku kametu 7755 metrů se smysem, šiptnem a hůcvorcem. Měřítkem uznání, jakému se leva těšil u alpinistů, může být sympatické gesto angličanů, kteří mu několik metrů před vrcholem dali před nos, protože chtěli, aby první stanuli na vrcholku jeho nohy. Ty nohy, které vlastně již tenkrát utrpěly těžké omrzliny, a jim jež obtížnější výstupy, proto již nepospíchal. Avšak příčinou slávy šarpů nejsou pozle pouze skvělé úspěchy v horách. Není naším úkolem uchovat lidské paměti pouze jména šťastných vítězů. Stejnou a snad i větší měrou zaslouží si nehnoucí památku ti, kdo podali skvělé příklady věrnosti toho nejcennějšího povahového rysu nosičů šarpů věrnosti povinnostem i druhům výpravy, věrnosti, která nezakolísala ani tváří v tvář smrti. Sotva si můžeme představit skvělejší příklady věrnosti, než bylo jednání šarpů v době dvou tragických katastrof na Nangá roku 1934 a na Chogori roku 1939, které jsou popisovány na jiném místě této knihy. Ang Cering první, gyali, pasang kikoli, pasang kitar, pinžho, stávají se prostě symboly nezlomné věrnosti a opravdového hrdinství, což pak se nevyrovnají nejlepším horolesům, jejich tradice žije. Vše nasvědčuje tomu, že mají důstojné nástupce. Adžiba, Sarke, Anknorbu, Danyamgal a z nejmladších Anknima, Anknamgal, Anktemba, Pemba Sundar, Gundin. Jsou to vynikající šerpové, kteří už všichni překročili hranici 8000 metrů a jsou stejně dobře schopni překročit hranici nejvyšší obětavosti a hrdinství. Kapitola 4. Život ve velkých výškách. Terén, klima, nízký tlak, překážkou při slézání vrcholu. Tři činitelé podmiňují život a práci ve velkých výškách. Obtížný velehorský terén, klimatické podmínky a konečně nízký atmosférický tlak. První dva jsou společné všem horám, přestože jejich úloha nemusí být stejná. Třetí se vyskytuje pouze ve velehorách. Pokud jde o technické obtíže podmíněné skalnatými či ledovým terénem, musíme upozornit, že alpinismus v Himaláji je dosud ve šťastném stádiu počátečního výzkumu, který je v Alpách či na Kavkaze již dávno překonán. V tomto stádiu vývoje je nejdůležitějším problémem dobytí určité hory cestou co možno nejsnadnější. Alpinista v Himaláji tedy nehledá obtíže, nýbrž snaží se jim vyhnout. Avšak i zdánlivě nejsnadnější výstupové cesty v Himaláji mohou být těžko schůdné, zvláště v případě, že současně zasáhnou všechny tři činitelé uvedené na počátku. Špatné počasí, stejně jako nízký tlak, snižující fyzickou schopnost horolezce a vyčerpávají značnou část jeho sil a tak mohou značně snížit hranici terénních překážek, které je možno při určitých určené cestě zdolat. V himalajském terénu zásadně užíváme alpinistické výstroje jako v nižších horách. Také horolezecká technika vypracovaná za staletí je stejná. Povětnostní podmínky hrají v horách vždycky významnou úlohu a mohou se stát rozhodující překážkou k dosažení výděst. Je pochopitelné, že v boji s obtížemi telehorského terénu znamenají vychřice, mráz nebo sněhová vánice neobyčejně důležitý handicap. Navíc se uplatňuje jejich vliv druhotný, snad ještě důležitější. Znesnadňují nebo znemožňují orientaci, posilují alpinisty fyzicky, jsou příčinou například omrzlina na nemocí a konečně působí demoralizujícím vlivem na psychiku horolezců lámou jejich odvahu i vůli. Čím vyšší a větší jsou hory, tím důležitější je vývin počasí, tím těžší jsou náklady vánic, mrazů a vychrů. Počasí v Himálaji je závislé hlavně na sezónních větrech, monzunech. Léto, doba letního monzunu, který trvá zpravidla od počátku června do konce září, přináší největší sněžení, zvláště ve středním a východním Himaláji, položeném blíže oceánu. Léto v těchto krajinách je pro výstupy nevhodné. Na ledovcích a na svazích hor leží v té době mnohametrové vrstvy sněhu. Tato nepřekonatelná překážka hrozí ústaviště nebezpečím lavin. V západním Himaláji a zvláště v Karakorumu je působení monzunu pro značnou vzdálenost od oceánu nesrovnatelně slabší a letní výstupy nevylučuje. Další složky nepohody jsou vychry a chladu. Himalajské vychřice dosahují síly uragánů a vanou rychlosti 150 i více kilometrů za hodinu. Jsou to vychry suché, severozápadní, letí od Tibetu z bezobačného nebe. Uvážíme-li, že normální teplota v oblastí je nízká dokonce i v létě, tak až minus 25 stupňů a na podzim klesají razí až na 40 i více stupňů pod nulou, pochopíme snadno, že se za takové zimy stává výchr pro alpinistu nepřekonatelnou překážkou. Výstupy na vrcholy musí se tedy omezit na jaro, těsně před příchodem letního monzunu a na časný podzim. Třetí činitel, který se zvlášť výrazně uplatňuje ve velmi vysokých horách, jak jsme řekli, je nízký atmosférický tlak, jehož působení vzrůstá s výškou. Tlak působí vždy a všude, nezávisle na počasí nebo roční době. A vlastně proto musí být považován za hlavní, rozhodnou a nejtěžší podmínku v Himalajském horolezectví. Na jejím překonání závisí možnost udřet se na živu ve výškách. Víme, že atmosféra, plná, vrstva plná plynu, obalujících zeměkouli, není stejně silná. Řídne postupně, čím více se vzdalujeme od mořské hladiny. Hustotu atmosféry měříme vlastně tlakem vzduchového sloupce. Na morské hladině rovná se váze 700 mm třiťového sloupce. Ale již ve výšce 5500 metrů činí pouze polovinu této hodnoty tedy 378,6 mm rtuti a ve výšce 8,5 tisíce metrů nad mořem ani ne třetinu, to znamená 248 mm sloupce rtuti. Vzduch je směs plynů, a jeho složení je až do výšky 15 000 metrů neměné. Obsahuje 20,95 kyslíku, 78,08 dusíku a nepatrné množství dalších plynů, mimo jiné 0,03 kyslišníků uhličitého kromě toho obsahuje vzduch příměsek vodní páry, jejíž množství silně kolísá. V horkých a vlhkých tropických oblastech dosahuje až 4%, v suchém a mrazivém klimatu velehorských výšek rovná se často prakticky nule. Složkou důležitou pro život je kyslík. Lidskému i zvířecímu organismu nespítně potřebný pro plynulost procesu látkové výměny, založených na spalování. Nedostatek kyslíku působí těžké poruchy činnosti orgánů a často i smrt. Úměrně tomu, jak stoupáme, klesá spolu s celkovým atmosférickým tlakem i dílčí tlak kyslíku, to je jeho množství v jednotce objemu. Kyslík již nekryje potřebu organismu, to má za následek, že prudký přechod z oblasti nižších do Velehorských působí ztrátu vědomí a dokonce smrt. Právě takto skončily pokusy o proniknutí do velkých výšek v 19. století, kdy si lidé toto nebezpečí ještě neuvědomovali. Příkladem může být let balónu pod vedením Gastona Tisandiera ne 15. dubna 1875, který skončil ztrátou vědomí všech tří vzduchoplavců a smrtí dvou z nich. Grosse Spinelliho a Georgeše Sivela, jakmile dosáhli výše 8200 metrů. V naší době to potvrzují experimentální výzkumy v podtlakových komorách. Dokazují, že člověk, který se bez předchozí, předchozího přechodu ocne pod vlivem tlaku odpovídajícího více 7600 metrů nad mořem, ztrácí vědomí po deseti minutách a při tlaku rovnajícího se 8200 metrů již po třech minutách. Organismus se dovede přizpůsobit. Jak tedy vysvětlit skutečnost, že horoleze z Himaláji může žít i fyzicky pracovat ve výškách, které jsme právě označili za smrtelně nebezpečné? Je to možné proto, že přechod z normálního tlaku do nízkého není prudký a nenadálý. Probíhá po etapách a po delší dobu. Díky tomu má lidský organismus možnost uvést činnost řadu vyrovnávajících a přizpůsobovacích funkcí, které čelí nebezpečným následkům nedostatku kyslíku v ovzduší. Nastává prostě přizpůsobení změněným podmínkám, takzvaná aklimatizace. Všechny tkáně lidského těla potřebují kyslík pro spalování při látkové výměně. Krev obéhaj, obíhající v celém těle dodává kyslík do lymfatických cév. Nositeli kyslíku jsou červené krvinky, obsahující barvivo zvané hemoglobin, které právě má schopnost vázat nebo vydávat kyslík podle fyzikálně chemických činitelů v daném případě. Krev proudí ve dvou uzavřených okruzích, v oběhu malém neboli plicním a v oběhu velkém. Pravá srdeční komora posílá tepnami krev do plic. Tam sbírá hemoglobin, kyslík pronikající do plicních sklípků, do vlásečnic, které je oplétají. Okysličení, okysličení hemoglobinu je akt založení na blízké chemické příbuznosti těchto dvou látek je usnadněno fyzikálními podmínkami, propustností tkáňových blan na kyslík a rozdílem tlaku mezi vzduchem a krevním oběhem. Střední tlak v systému krevního oběhu nedosahuje 140 mm rtutového sloupce, zatímco tlak vzduchu na hladině moře dosahuje, jak víme, 760 mm rtuťového sloupce. Tento velký rozdíl tlaku pomáhá vnikání kyslíku do krve. Nezapomínejme však, že tlak klesá úměrně s nadmorskou výškou, aby konečně dosáhl poměru zcela nedostačujícího. Tedy ten poměr dostačující je 260 k 140, zvláště vezmeme-li v úvahu, že dílčí tlak kyslíku tvoří jen málo více než jednu pětinu tlaku celkového. Hemoglobin odezdává v plicích zároveň kysličník uhlíčitý jako bezcený produkt spalování. Krev prosicená kyslíkem protéká cévami do levé srdeční předsíně a odtud do levé komory, která ji vhání do hlavní tepny zásobující velký oběh. V lásečnicích následuje proces opačný než v plicích. Hemoglobin odezdává kyslík, ale odebírá kysličník uhlíčitý a pak se krev vrací žilami do pravé předsíně srdeční. Tento krátký a schematický nárys koloběhu o kyslíku v organismu je nutný, abychom pochopili vyrovnávací procesy, které nastávají v okamžiku, kdy příliv kyslíku je menší než jeho spotřeba. Takový nepoměr může nastat buďto z důvodu větší spotřeby, když přívod zůstává v mezích normy, jak se stává při intenzivní fyzické práci například, a nebo z důvodu omezení přívodu kyslíku při normální spotřebě, jako například při stoupání v letadle či balóně, nebo konečně v důsledku zvětšování spotřeby, při současném zmenšování přívodu, jak tomu bývá při velehorském výstupu. Horolezec se tedy ocitá ve zvlášť stížených podmínkách a musí přimět organismus k aklimatizaci postupným přecházením do vyšších a vyšších poloh v průběhu delší doby. Zpočátku víceméně do 3000 metrů nad mořem je krytí nedostatku kyslíku snadné. Děje se to dvojím způsobem současně. Předně se hemoglobin nasycuje kyslíkem v plicích daleko větší měrou a zanechává menší zbytek kysličníků uhličitého. Pak tkáně odebírají kyslík z krve úplně, zatímco za normálních okolností částečně zbývá v krvi a odtéká s ní. Tato úvodní regulace nevyžaduje od organismu žádnou námahu. A v době klidu je snadná. Něco jiného je, že již ve výšce 3000 metrů může dojít při práci k příznakům nedostatku kyslíku. Objevuje se soubor příznaků hypoxémie, tedy nedostatku kyslíku v krvi, které dávají charakteristický obraz horské nemoci. Tyto příznaky se nevyskytují, máli organismus dostatek času na aklimatizaci. Schopnost hemoglobinu pohlcovat kyslík ve výši přes 3000 metrů nápadně klesá. Za to se však objevují další regulační funkce, především ty, které zasahují vždy, když krajní fyzická námaha vyžaduje zvýšenou spotřebu kyslíku. Působí automaticky regulační systém, činný za všech tlakových podmínek. Je závislý na dvou činitelích za A zrychlení krevního oběhu a za B zvýšení výměny vzduchu v plicí. První činitel může zasáhnout v důsledku zrychlení činnosti srdce, tedy zrychlení tepu, které za stejnou jednotku času vhání do systému krevního oběhu větší množství krve. Zároveň se rozšiřují vlásečnice a mohou být více naplněny krví. Druhý činitel se projevuje zvýšením dýchací plochy plic, dosahujícím až 30%. Hrudník se rozšiřuje, plíce jako celek se zvětšují a plicní sklípky, normálně pouze polootevřené, dosahují nyní své plné kapacity. Při rychlejším a hlubším dýchání protéká plicemi větší množství vzduchu. Oba jmenované činitele působí, že se podstatně zvětšuje množství kyslíku dodávaného plicím a tam pohlcovaného krví. Ale tento způsob regulace je pouze jednorázový a jeho výsledky jsou omezené. Při největším zvýšením činnosti může srdce vehnat do cev 25 litrů krve za minutu. Ukázalo by se, že to ale nevystačí. A tak nejvýznamnější formou přizpůsobení organismu je zvětšení množství hemoglobinu. Nedostatek kyslíku vyvolává reakci v kostním morku, ten produkuje více červených krvinek a začlení je do krevního oběhu. Jejich množství zůstá během 3 až 4 týdnů z normálního tedy přibližně 5 milionů v jednom milimetru kubickém, na 7, dokonce i 8 milionů. Když se tento proces dovrší, může zvětšené množství hlboglobinu dodávat potřebné množství kyslíku tkáním. Pak se nárazová regulace, o ní jsme mluvili, stává zbytečnou. Frekvence tepu, stejně jako frekvence vdechu, se zmenšuje. Přestože se zpravidla nevrací k normě života v nížinách. Nesmíme přitom zapomenout, že kyslíková rovnováha je stále velice vratká, a každá sebe menší námaha a fyzická práce působí její poruchy. Proto ty nejprostší činnosti, jako oblékání nebo slékání, uléhání do spacího pytle, stavění stanu a tak dále. Ani nemluvíc o výstupech stojí člověka ve velkých výškách obrovskou námahu a musí být vykonány ve zpomaleném tempu a s častými přestávkami. Proto ve výši 7 až osmi tisíc metrů může alpinista vykonat normálně pouze jediný krok na několik vdechů a výdechů a každých deset nebo málo přes deset kroků musí odpočívat. V poslední době byl objeven, zatím sice pouze v experimentech na zvířatech a ne na lidech, nový důkaz, který se zdá důležitý. Jde o značný růst obsahu tzv. myohemoglobínu ve svalech, který váže kyslík podobně jako hemoglobin. Tato pozorování by objasnila, zatím ne je zcela vysvětlené skutečnosti, že stupeň aklimatizace jednotlivých individuí není přímo úměrný zvít počtu červených krvinek. Nejednou byla prokázána lepší kondice u těch, kdo jich měli i méně.